Dobrý den, já vás vítám u mého dalšího videa, ve kterém vám ukážu knížky, které jsem přečetla za minulý týden. A nebudeme se zdržovat, půjdeme hned na první knížku. A je to knížka, kterou jsem dostala od nakladatelského domu Grada, nakladatelství Kosmopolis. A je to temná romance Domorku kostí. Tato knížka není přímo pro mě. Musím zdůraznit, že já nejsem cílová skupina. Tato knížka je pro mladé dospělé a je tak i napsaná. V každém případě díky tomu, že je právě napsaná pro mladé dospělé, tak je velice čtivá. Oni tady tyto knížky bývají hodně čtivé, takové jakoby trošku jednodušeji pojaté. Ale opravdu se jedná o temnou romanci a možná jako nebude úplně pro každého. Myslím, že hlavně nebude pro lidi, kteří mají opravdu velkou obrazotvornost, řekněme, dobrou fantazii, dokáže si hodně věcí jako dobře představit. Tak tady bych úplně nedoporučovala si toho představovat, protože je to opravdu kanibalská romance, knížka o kanibalech, ale ne o kanibalech v takovém tom slova smyslu, jak my si to představujeme, jak bychom si to mohli představovat, že jo, že někdo si prostě upeče člověka a sní ho, tak jsem si aspoň já doteďka kanibalismus představovala. Ale tady tato knížka je pojatá velice, velice zvláštním způsobem a tady to pojídání těch lidí je, řekněme, že hodně brutální, ale já jsem se prostě nedokázala nějak si to nějak představit, nebo jak bych to řekla, já sice jsem to chápala, jo, dovedla jsem to pochopit, ale toto šlo trošičku za hranice mojeho chápání, protože toto bych řekla, že podle mě to tak možná hraničí se sci-fi nebo fantasy. Asi. I když ta kniha je zasazená do normálně současnosti, do běžného života, do normálního světa našeho, není vůbec zasazená do nějakého zvláštního světa. Hlavní hrdinka je tady 16-letá Maren, která žije se svojí matkou a ona každého, koho si oblíbí, kdo jí má rád, tak ona ho prostě sní. Že to tak jako jinak se to asi říct nedá. Tady v té knižce je to opravdu popsáno, že ona patří mezi jedlíky, takže jakože řekněme, že to tady autoři nebo překladatelé tak nějak vzali jakoby opravdu pro ty mladé dospělé. Mně to slovo jedlík teda vůbec teda nesedlo úplně a přímo opravdu to pojídání těch lidí, to mě jako hlava úplně nebrala, jsem si to fakt nedokázala představit. Tady ta knížka je zfilmovaná, nevím, jestli se dá jako někde vidět ten film, ale běžel v kinech. Asi jenom v nějakých vybraných kinech, podle toho, co jsem jakoby tak nějak jako zaznamenala. Já si to fakt nedovedu představit, jak to mohlo být zfilmované. Asi jako tak, že prostě předpokládám, že tam nebylo nic vidět, co se týká toho pojídání těch lidí. V každém případě Maren jako první, koho snědla, byla její chůva. Takže úplně miminko, batole, nebo tak nějaké, nevím teda v kolika těch letech to bylo, ale opravdu byla malinká a snědla svoji chůvu. Od té doby jsou s matkou na útěku. Pokaždé prostě, když ji někdo má rád, ať už je to nějaký kluk nebo kdokoliv je jí blízký, tak ona ho prostě sní. Mě to pak hlava úplně nebrala, pro mě v tomto smyslu ta knížka asi fakt nebyla. I když jinak ten příběh je zajímavý, jo, já jsem tu knížku přečetla jedním dechem, protože
mě zajímal ten osud Maren, jelikož ona se jednoho dne probudí a ona oslaví 16. narozeniny se svojí matkou a po oslavě těchto narozenin se zbudí a zjistí, že matka ji nechala samu, odešla, nechala jí nějaké peníze, ať se o sebe postará, ať vyhledá svého otce, kterého doposud neznala. A už opravdu, že už nemá sílu na to prostě s ní jako žít a pořád být na útěku. A no samozřejmě, že jo, to je pochopitelné. Takže Maren se nakonec vydá hledat svého otce a samozřejmě po cestě potkává nejrůznější osoby a setkává se i s dalšími, řekněme, jedlíky, když to tady tak pojmenovávají, tak to mu budeme tak říkat. No a někdo je jakože opravdu hodný a pomáhají, někdo jí třeba podvede a zažívá tu celkem dobrodružné věci. Co se týká toho příběhu samotného, fakt je zajímavý a je to úplně něco jiného, je to něco, s čím já jsem se ještě teda nesetkala, až tak to prostě opravdu vysloveně já jsem si to prostě nedovedla představit, já si toto fakt nedovedu představit. Jo, pochopila bych, kdyby jich nějak porcovali a postupně jich třeba jedli, vařili si jich nebo tak, ale prostě tady to jakože někoho snědli, jo, prostě třeba uprostřed, já nevím, lesa nebo někde v autě nebo tak různě. Zvláštní, jo, zvláštní, pro mě to bylo hodně nepochopitelné, já jsem se na to asi nedovedla úplně povznést a brát to prostě jakože pohádku, no to prostě asi jinak nejde, než jako pohádku to brát a bohužel fakt tady je teda rozděleno na více těch lidí, že každý jako někoho jí z jiného důvodu. Bohužel Maren to zrovna má tak, že ona prostě jí toho, kdo jí má rád, což je jakož na houby, že jo? Lepší je, když sníte aspoň někoho, koho nesnášíte. Takže já jsem taky se dala 4 hvězdičky, protože je určitým způsobem zajímavá. Je ojedinělá, originální, napínavá, velice dobře se četla, to všechno, jenom mě to prostě, jako pro mě to opravdu nebylo, co se týká toho kanibalismu, tímto způsobem, jakým tady je popsaný, mě to moje hlava už pak stará hlava nebrala. Takže asi tak, Do morku kostí je to fakt pro mladé, řekněme od těch 16 let nahoru, ale pro mě už to nebylo. Takže jako další knížku jsem si vzala knížku od českého autora Davida Urbana Výjezdovka. Tato knížka mě baví, mě totiž celkem knihy Davida Urbana hodně baví a tato knížka byla složená z několika povídek. Některé byly významně lepší, řekněme, některé byly trošku slabší, ale všechny ty povídky jakoby jsou určitým způsobem kriminální případy, které řeší Výjezdovka. A vlastně ta Výjezdovka se nám prolíná všemi těmi případy, takže to spojuje. Každý ten případ je určitým způsobem vyšetřován, jsou to pro velice zajímavé případy a protože vím, že autor je policista, je kriminalista, tak vím, že asi úplně ty případy vymýšlené nebudou a že tam bude opravdu na každém tom nějak kousek pravdy. A fakt ta knížka je zajímavá, každý ten příběh tady je určitým způsobem zvláštní a když si představíte, že by to mohla být pravda, tak je to hodně, že to vezme člověka za srdce a říká si to, co se pak děje a ono se to asi vážně děje. Takže je to moje druhá knížka od autora a
zase jsou spokojená, takže já jsem dala výjezdovce 5 hvězdiček, protože velice dobře se to čte a i když já třeba povídkové knížky úplně ráda nemám, tak tady ty příběhy byly dobré a nebudilo to takový úplný dojem povídek, protože fakt to spojuje ta výjezdovka. Ještě co jsem zapomněla podotknout, tak mě na té knižce hlavně oslovilo to, že ta knižka není popsaná, ani ty povídky nejsou černobílé, ale že se tu ukazuje ta práce té policie a té výjezdovky jako v různých úhlech pohledu, v různém světle, takže jsou tu vidět i negativní stránky lidí, není to prostě, že ta policie je jenom dobrá nebo jenom špatná, ale prostě jsou tu tak, jak jsme všichni, že občas máme nějakou hloupou myšlenku, občas nějakou geniální, tak přesně tak je to tady. Jo, opravdu jsou tu popsáni i ty lidi tak, jak jsou, prostě lidsky. Jo, se všemi kladnými i zápornými stránkami, ať už se to děje při té práci nebo osobním životě a taky, jak to prožívají ty případy. Takže právě proto mě ta knižka tak vzala za srdce, že je prostě taková opravdová. Takže 5 hvězdiček. Jako další knižku jsem si vzala knižku Deník zoufalé třicítky. Je to opravdu oddechová knížka, knížka, která se hodí teďka na léto k vodě, přečíst si. Autorka píše velice lehce, citlivě a s humorem, s takovým lehonkým humorem, není tu nic násilného, nic vás jako nepřekvapí nepříjemně, ale spíš budete velice příjemně překvapeni tím, jak autorka umí to se slovy a jak z takového běžného příběhu té třicátnice, která už by se pomalu měla chystat, mít děti, tak místo toho prostě si užívá života, jak to jde, i když ona si nemyslí úplně, že si užívá života, ona opravdu si myslí, že nesplnila jako to, co se od ní očekávalo, že prostě není vdaná, její sestra, dokonce myslím, že mladší sestra už je vdaná a má 2 děti a tady naše hlavní hrdinka pořád nemůže najít toho pravého. Docela se podceňuje, myslí si, že není hezká, že o ní chlapi nestojí, ale ve skutečnosti pravda je úplně jiná. A to všechno nám ukazuje v té knížce. Autorka krásně to popisuje, jak opravdu se vidíme jinýma očima, než nás vidí ostatní. Popisuje tu i její pracovní život, všechno opravdu s humorem, s nadhledem, v pohodě. Ta knížka je velice, velice odpočinková, ale je zábavná a myslím si, že se teď na to léto fakt hodí. Mně se líbila, dobře se četla, úplně pohodovka, fakt doporučuji a určitě si od autorky přečtu ještě její další knížku, kterou už mám nachystanou. Takže doporučuji a já jsem teda dala 4 hvězdičky. Takže já to dneska beru sice trošku hopem, ale jsou to knížky, u kterých moc toho děje vám procesovat nemůžu, ani není jako co víceméně, takže spíše vám vykládám své pocity z těch knížek, jak se mě líbily nebo nelíbily, takže dneska možná to video bude kapičku kratší. Jako další knížku mám knížku, je to víceméně teďka novinka, Krvavý náhrobek. A tady tuto knížku napsala Anna Beatrix Bártová, neboli Sabinka. Já od ní čtu všechno, co ona napíše a samozřejmě občas jí teda dělám beta čtenářku. Dělala jsem i této knížce beta čtenářku, mně se líbila. Je to tentokrát detektivka, myslím si, že je to první autorčina detektivka, v každém případě Anna Beatrix Bártová má opravdu talent na to psaní, ona umí psát a musím říct, že tak, jak se mně líbily její předchozí knížky, tak a byl to přitom jiný žánr, jo, tak se mi líbila i tato. Navíc teda má úplně úžasnou obálku.
Je to typicky česká detektivka, odehrává se v malé vesnice v jižních Čechách v létě. Takže zase toto je typické čtení na léto, i když je to detektivka, tak to léto zní fakt přímo sála, úplně jste tam, v tom kempu. Ta atmosféra je perfektně popsaná, jo? Takže pokud si tu knižku vezmete, tak se odstnete uprostřed té malé jihočeské vesničky a budete tam. A budete se možná i trošku bát, protože kdo se teda nebojí se bát, tak si může vzít tuto knížku, protože opravdu ta kniha začíná úplně hnedka první kapitolou, kdy se odehraje první vražda a odehraje se na hřbitově. Je poměrně brutální. A tady tuto vraždu přijede vyšetřovat soukromý detektiv Erik, který pomalu skládá indicie a poptává se po té vesničce, poptává se lidí, svědků, vznáší nejrůznější dotazy a postupně si skládá ty indicie k sobě. V každém případě není úplně jednoduché odkryt pachatele a nezůstane jenom u tady té jedné vraždy. Ty oběti zdánlivě spolu nemají vůbec nic společného. Jsou to fakt když náhodné oběti. Pokaždé se to teda odehraje na hřbitově, pokaždé je stejný modus operandi, ale je velice těžké objevit toho pachatele. Pachatel se tu vyskytuje, není to žádný pachatel, který se nám spadne z nebe, jak v některých knihách bývá, takže můžete si tipovat. Já musím říct, že jsem si netypla dobře, že jsem prostě neodhadla, kdo to může dělat, a především jsem neodhadla motiv pachatele. Takže máme tady toho detektiva, který vyšetřuje, a začne se mu tak nějak motat kolem něho novinářka Julie, která potřebuje za každou cenu napsat nějaký dobrý článek do novin, takže víceméně ona je v takovém jakoby přestrojení, obsluhuje tady v nějaké restauraci a začne se o Erika zajímat a mají spolu takový románek, řekněme. No ale samozřejmě Julie potřebuje ten článek, takže úplně to Erikovi jako do karet nehraje, za to Julie docela jo. Takže to, jak to s nima dopadne, to se dočtete, jako jestli Julie nakonec mu bude pomáhat Erikovi, nebo jo, Erik zavrhne, protože Erik je poměrně dost zásadový. On se samozřejmě nenechá zneužívat, ale postupně si k sobě asi cestu najdou, to myslím, že můžu prozradit. A co je zajímavé na této knižce, tak my se dostáváme v určitém momentě do minulosti, protože v minulosti se tady na tomto hřbitově stala úplně stejná vražda, takže my se postupně dostáváme ve vzpomínkách různých starých sedlíků a postupně při tom pátrání prostě se dostáváme do těch příběhů, co se stalo dříve. A teď je otázka, jestli ten pachatel má nějaký důvod, aby zopakoval ten stejný čin, který se tady stal před několika lety. To prolínání té minulosti a té současnosti je autorčina silná stránka, protože ona ty historické věci velice ráda píše a perfektně to tady do toho děje zapadá. V každém případě není to taková nějaká vzdálená minulost, ale je to minulost, kterou si prostě ještě někdo je pamatuje. Takže se to stalo v době, kdy si tam pár lidí pamatuje, co se odehrálo a co se dělo tenkrát. Takže uvidíte, já víc bych už neprozrazovala. Musím říct, že musíte dávat dobrý pozor, když tu knížku budete číst. Opravdu je potřeba dávat pozor, aby vám neunikly souvislosti, abyste věděli, kdo je kdo a jak to potom má dopad na to vyšetřování a na samotný čin. Takže doporučuji tu knížku jako číst pozorně. Jinak já jsem dala 5 hvězdiček, protože té detektivce není co vytknout, velice dobře se čte, je napínavá,
je překvapivá, není předvídatelná a myslím si, že to ani není nějaké velké klišé, jak možná ta novinářka, řekněme, ale jinak je ta knížka povedená velice moc. Já jsem ji teda dostala od autorky, mám tady věnování. Takže já moc děkuji Sabince, že mi tu knížku dala, že jsem mohla dělat beta čtenářku a že jsem teda mohla říct třeba svůj názor v té době. Takže za mě fakt velice povedená detektivka a podle toho, co jsem tak jako zaslechla, tak myslím, že to nebude první případ nebo jediný případ Erika, ale že budou nějaké další, takže možná bude pokračování, možná to bude série, uvidíme. Jako další knížku tady mám komiks. Já teda jsem určitě známá tím, že komiksy málo kdy čtu, to je myslím můj první komiks, který jsem přečetla. A dostala jsem ho od Ondry z kanálu Incognito Reader, takže jsem se do něho pustila, protože Ondra má komiksy rád a takže mě třeba taky chce nadchnout. Musím říct, že na to, že to byl můj první komiks, tak jsem byla fakt spokojená. To téma, které tady tento komiks rozvádí, je totiž velice, velice závažné a je to téma, které já teďka hodně čtu, ale ještě jsem ho neviděla z tohoto úhlu pohledu, takže tady je to nový úhel pohledu na to, jak se žilo českým uprchlíkům, kteří uprchli z republiky v roce 1948. Opravdu je tu popsán život za hranicemi, nebyla to žádná pohádka, nebyl to žádný med, bylo to těžké, oni sice utekli, nevím s jakými představami, ale nebyla to sranda, no to nebylo tak jednoduché. I když utekli, tak zase tak moc je tam jako nevítali. Takže byli v uprchlických táborech a měli to opravdu těžké. Takže tady to začíná opravdu právě tím, řekněme, 48. rokem, kdy napřed teda skončí ta válka a potom se dostávají k moci ano, komunisté. Tak je to takto nakreslené. V každém případě trošku na mě to bylo takové drsné to kreslení. Mně se úplně ty obrázky jako nelíbily. A řekla bych, že já jsem úplně nebyla schopná vždycky rozeznat, o koho se jedná. Takže na poprvé jo, to byl docela těžký komiks pro mě. Ale nějak jsem se s tím popasovala, pochopila jsem podstatu. A prostě komiks, no. V každém případě postupně, jo, to vypadá, že se mají líp a líp a nachází si určité jako místo v tom zahraničí. Ale ty začátky byly opravdu těžké. Ti lidé se dostávají vlastně do celého světa a musí ukázat, že něco umí. Každého tam taky asi úplně nechtějí ani v té době. Takže nebylo to jednoduché, bylo to těžké, tady je to hodně dobře popsané a až na ty kresby, teda, které mě úplně neseděly, jako tak. Ono se tu vlastně jedná o tři přátelé, kteří potom mají ten osud za těmi hranicemi každý jiný, takže se rozejdou a dokonce tady jedni jsou s dětmi, jedni čekají dítě, takže je to jako obsahově velice, velice zajímavé a závažné. No. V každém případě mě to až vzalo za srdce v některých místech. Jak se fakt neměli vůbec lehko. Takže doporučuji, kdo má rád komiksy, tak se zase něco dozvíte. Není to nic tuctového, nic běžného, nic takového, jako jenom, aby bylo něco napsané, ten obsah toho komiksu, ten je opravdu důležitý, řekněme, a jako pro mě zase to bylo překvapivé a
Nevěděla jsem. Jo, víceméně bych řekla, že žádné takové knížky, jak se měli ti lidi, kteří utekli v těch uprchlických táborech a tak, že jsem nečetla, že kolem mě nic takového ještě nešlo. Takže je to originální. Takže to bylo všechno, co jsem vám chtěla ukázat z Beletrie pro dospělé. Teď tady mám knížku pro děti. Knížku o nakladatelství Bambuk, nakladatelský dům Grada opět, a je to knížka Nový domov. Ta knížka na to, že je pro děti, já nevím, jestli od 11 let, tak má poměrně hodně stránek, 326, nemá ani nějak velký fond. Má fond jak pro dospělého, to úplně normálně, ten fond. Jo, a je to řádkování, všechno jak pro dospělého, nemá žádné obrázky, je to hodně náročná knížka. Má i poměrně náročný obsah, takže není to úplně pro každé 11-leté dítě, ale zase úplně starší děti, možná 13-leté ještě, ale pak už to asi je zase nebude bavit. Ten obsah je tu trošku složitý, jedná se o holčičku Lidii, která přijde o maminku, maminka jí zemře a bere si ji k sobě její teta, sestra maminky. Ona musí přijmout právě ten nový domov u té tety. A i když je teta velice hodná, tak samozřejmě pro Lidii to není jako tak jednoduché, takže určitým způsobem to velice těžko prožívá. A celý ten život, jak ona vlastně začíná si zvykat a to všechno, tak to je tu popsáno. Teta žije trošku netradičně, žije s přítelkyní, takže máme tady i tady, řekněme, tento směr pro ty děti, aby prostě viděli, že i to je normální. A tady ty teta s přítelkyní žijí ještě u staršího muže, kterému oni pomáhají a už vlastně díky tomu oni tam u něho bydlí. Já bych řekla, že ta knížka je hodně složitá. Já jsem sama měla docela problém tu knížku přečíst. Jo, nevím, jestli děti to budou vnímat jinak a bude se jim to číst lépe. To opravdu nedokážu odhadnout, je možné, že ty děti se na to budou dívat trošičku jinak. V každém případě tady není jenom Lidie, ale je tu i pejsek, protože teta se svojí přítelkyní zachraňují pejsky. A oni zachraňují teda jiné zvířátka, takže kdo má rád právě zvířátka, jako. Ale zase je tu i to, že těm zvířátkům se i něco zlého stane, tak aby se jim mohli zachránit, že jo, tak napřed se jim něco stane, takže řekla bych, že místy to bylo podle mě i drastické. Nevím, tady asi ukázán život, že není to jenom sranda, že prostě život je těžký, to všechno tady v tomto je. Stejně tak ten pes, kterého oni adoptují, je něco si zažil, k tomu se vlastně dostaneme až ke konci knížky, takže on úplně není jako takový miláček, jo, je takový trošičku zlobivý ten pejsek, protože má za sebou opravdu těžké chvíle. Co se mně jako líbilo, že postupně jsme došli k tomu závěru, proč ten pejsek jako je takový, jaký je, a jak postupně, jak ta Lidie, tak ten pejsek si získávají teprve tu důvěru k těm ostatním a tak, jo, že to není úplně jednoduché, že oba to měli těžké a je ta knižka fakt poměrně těžká na čtení, jo, to musím fakt přiznat. Ale nevím, opravdu nevím, jak se toto bude číst těm 11-letým, 12-letým dětem. Možná daleko líp než mě, jo, to je dost pravděpodobné, protože já jsem možná neuměla se tak vžít do té Lidie, do těch zvířátek a vůbec do toho celého problému té rodiny, protože tady je podle mě i dost takový drsný humor, jo, aspoň na mě byl poměrně drsný, ale je možné, že pro ty
jakoby řekněme náročnější děti, jo, co už něco mají za sebou přečtené, tak to bude knížka, která je bude bavit. Ale kdo moc nečte, tak nevím, jo, protože opravdu je tu obsahu hodně, je tu písmenka a není to žádné odpočinkové čtení, určitě ne. Ale je to možná takové trošku psychologické, ale pro ty 11leté děti. V každém případě mě zarážel docela tam ten humor, jaký tam byl. Řekněme černý, hořko-sladký, těžko říct. Doporučovala bych, a možná by si to zkusili první přečíst rodiče, nebo pokud si to pak vaše dítě vybere, tak ať nečeká jako nějakou pohádku, jo, o holčičce a pejskovi. Jo. Je to holčičce a pejskovi, ale není to pohádka. Je to opravdu jako příběh a je to opravdu jakýž román pro ty děti. Takže není to úplně jednoduché na čtení a právě, že já jsem s ním dost bojovala, takže jsem dala jenom 3 hvězdičky. A jako poslední knížku, tady mám knížku Samuela Hortenzinka. Já úplně nedokážu posoudit, pro jak staré děti toto může být, ale klidně si myslím, že to může být pro ty, já nevím, od 8 let, jo, a nebo pokud rodiče by chtěli číst, tak si myslím i třeba od 5 let, jo, když budete povídat k tomu, nebudete jenom to číst jako jak robot, tak si myslím, že tady se děti hodně dozví. A přitom se jedná o pohádku. Je to pohádka s takovými prvky jako z přírody, kde se vlastně dozvíte to, nebo já jsem se taky dozvěděla, jo, takže nejenom děti, ale i my dospělí, třeba co nevíme, tak se dozvíme spoustu věcí. Ta knížka je o malé víle hortenzince, která bydlí pod kvetoucí hortenzí, což jako si myslím, že bude zajímat i děti, jak ta hortenzie vypadá, no a jak vypadá naše víla, to uvidíme taky, tady máme domeček a tady už máme vílu. No a není jenom víla, ale má různé kamarádky, třeba tady má kamarádku Violku, která se narodila jako mezi fialkami a potom tady máme různé živočichy, kteří žijí na té louce nebo na takové zahrádce. Jo, máme tady koníka, cvrčka, teď tady máme třeba houby a je tu to celé je příběh. Jo, příběh, jak ta víla žije a jak má svého kamaráda Samuela, což je tady ten mlok. A oni spolu žijí na té zahrádce, kamarádí se, ale mají tady spoustu i dalších přátel. A když budete číst ten příběh, tak je tu vždycky nějaké zvláštní slovo, které není úplně třeba pro ty děti známé, tak je zvýrazněno, takže mu to budete muset tomu dítěti vysvětlit, nebo se prostě naučí nové slovo. Myslím si, že na toto je to jako velice dobré a myslím si, že se ale děti budou i ptát. Takže vlastně ta knížka je krásně graficky zpracovaná, má jak ilustrace, tak fotky. Ten příběh je teda opravdu taky na poměrně dlouhé čtení. On je sice jednoduchý, opravdu tak trošičku bych řekla, že to může připomínat Včelku Máju. A je takže je takový pěkný a mezi tím se ty děti i něco dozvídají. Jak z těch fotografií, tak z toho příběhu. Protože vždycky je tam tak nenásilně zasazené jako něco, co by třeba bylo normálně v encyklopedii nebo tak, tak tady je to v tom příběhu a ty děti se tu postupně učí nové věci, jak to chodí v přírodě a i když tu máme ty víly a tak se dozvídáme spoustu nového. Na konci je právě seznam cizích slov a spojení a je to vlastně rejstřík, řekněme, jo. Tady je napsané sice seznam, ale tady, když najdete si nějaké to slovo, třeba organizátor, bude na straně 25, jo, nebo tragicky, traget, 35 a tak. Takže je to velice zajímavá knížka, je jednodušší na přečtení než Nový domov, to rozhodně.
Jedná se o pohádku, která je spojená s životem v přírodě, což je velice fajn a já jsem ještě nikdy taky nic tak podobného nečetla nebo neviděla a říkám, děti se tu tak něco dozví, jak se to teda zapamatují, to nedokáží posoudit, ale já si myslím, že dětská mysl je jako houba, takže nasává, takže když budete brzo těm dětem něco takového číst, tak oni si to budou pamatovat daleko víc než třeba já, která jako už moc nenasávám. Takže pro mě je už to spíš proti Alzheimeru, tady tohle a různě ostatní věci, protože už to, že vám tady něco takto vyprávím, tak to chce hodně namáhat můj mozek a ač možná na to nevypadám, tak jako někdy ta únava je poznat a ten můj mozek nechce pracovat tak, jak já bych chtěla. Takže je to poznat ten věk opravdu, jo? Takže musíme těm dětem dávat ty informace, dokud mají opravdu ten mozek ještě nezaplácaný zbytečnostma a jinými informacemi, které třeba nejsou tak důležité. Takže toto je fakt výborná knížka, kterou bych doporučila, abyste těm dětem, řekněme, od 5 let úplně klidně pořídili a četli jim. A já si myslím, že je strašně fajn, když ty děti potom ví něco, co běžně nemají jako důvod vůbec vědět, jo? Nebo se dozvědět běžně v pohádkách, to nebývá. Je to velice zvláštní knížka, je jiná a já ji fakt moc doporučuji. 5 hvězdiček. Takže to bylo všechno, co jsem vám dneska chtěla ukázat. Možná, že dneska bylo to video kratší, ale já to mám teďka hodně, takže a myslím si, že o těch knížkách nebylo už co víc říkat, takže budu ráda, když mě napíšete, jestli vám to takto stačilo, jestli jsem vás třeba na nějakou knížku nalákala, nebo jestli už jste něco z toho četli, což je docela možné, protože to nebyly samé novinky, že jo, tak třeba se vám to líbilo, nelíbilo, jsou ráda za každý komentář. Na každý komentář se snažím odpovídat, takže budu ráda, když mi napíšete cokoliv, co vy zrovna čtete, jak se vám daří, jak máte léto. Protože letos ještě to léto je takové velice zvláštní, ale prostě jaké je, no, takže mějte se moc krásně a zase doufujeme, že za týden, naschledanou.